Krásné dobré dopoledne, vám všem, kteří právě teď posloucháte Dvojku a Český rozhlas. Krásné dobré dopoledne vám. Teď na vás mávám, teď na vás ukazuji vám, kteří se díváte na Facebook, na YouTube a sledujete ten dnešní slavnostní díl Toboganu v přímém přenosu. Od mikrofonu vás tak jako každou sobotu zdraví Aleš Cibulka. Dámy a pánové, milí posluchači, milí diváci, ten dnešní přenos má jednu ohromnou výhodu. Jsou totiž divadla, která jsou krásná, ale pro moderátora přinášejí jeden problém, protože když vysíláte třeba z divadla Antonína Dvořáka nebo z divadla Josefa Kajetána Tyla, tak nemáte šanci pozvat tu osobnost, která dala tomu divadlu jméno. Dneska je to jinak. Vysíláme z divadla Lucie Bílé a mě velkou ctí vám všem oznámit, že právě teď přichází osobně paní Lucie Bílá. Krásné dobré dopoledne, vítejte v Toboganu. Petr Malásek. Ptáci tažní mizí v krajích jižních. Čas je mokrý, čas je nastydlý, kde jsou písně, co to změny přižní, kde je láska, proč tu nebydlí, hladky husí do klínů se řadí, jak jim velí dávno věký řád. Ještě v létě měli jsme se rádi, ještě v létě měli jsme přeci rád. Čím jsi zaměstnaná, že ti pro nás času nezbývá. Po mé tváři stéká krupí slaná, noci dlouhé, ráno šedivá. Ptáci letí po večerním nebi. Lásko, lásko, s tebou bývá kříž, když tě máme nejvíc zapotřebí. Ty jsi v dálce hory přináší. Dámy a pánové, milí posluchači, milí diváci, živě tady u nás, tady u nás v divadle Lucie Bílé, Lucie Bílá a Petr Malásek. Krásné dobré dopoledne, posaďte se u vás. Lucie, mění mikrofony. No a první otázka, Lucinko, je na snadě. Samozřejmě všechno nejlepší, k tomu se dostaneme ještě. Vypadáte krásně, sluší vám to, voníte úžasně, já vám naliju jako gentleman, nebo vy si sama nalejete, dobře. V tuhletu chvíli po té písni měl samozřejmě nastat potlesk a nebyl. Já jsem sledoval váš úžasný koncert k vašim narozeninám, který jste si nadělila a který jste nadělila všem svým příznivcům. Taky se netleskalo. Není to zvláštní pro zpěvačku, že dospíváte a je ticho? No tak já vzhledem tomu, že už zpívám hodně, hodně dlouho,
Tak já mám tady někde už uleženou tu smyčku toho potlesku a představovala jsem si ho. Ne, já jsem si představovala lidi a hlavně samozřejmě člověk si zvykne na cokoliv, ale už jenom ten dar, že jsem si mohla zaspívat a že jsem mohla ty svoje narozeniny oslavit s lidmi, byl prostě fantastický. Já jsem přišla před ty kamery a mě bylo tak dobře. Nejen to, že vlastně ten koncert byl taková jako první tečka v zrekonstruovaném divadle, to je těžký slovo. I rekonstrukce byla těžká, ale tak jsem si tak jako dívala na ten sál, na to vonavé jeviště, protože jak vidíte, máme nový koberec, nová světla, nový tahy, nový strop, všecko je vlastně takový jako vonavý, nový. A ještě navíc prostě ta po té dlouhé době být zase za zpěvačku, hezky se oblíknout, hezky se nalíčit a učesat, tak jsem si to strašně moc užila. A dokonce i tak prostě, že když jsem se potom na to podívala, tak jsem tam našla nějaké jako dvě chyby. Ale vlastně i vtipný, protože jo, tam třeba byla taková... můžu se na to zeptat, to mě samozřejmě taky hledám chyby vždycky. Já nevím, co mě to napadlo, ale vlastně Most přes minulost, což by měla být písnička, kterou vlastně bych měla opravdu zaspívat kdykoliv, kdyby mě o půlnoci probudili, tak jsem zaspívala proč nesmím se smát, místo ptát, ale ono je to vlastně jako tak, protože to období není moc rozchechtaný. No, já nevím, jak to zvládáte vy, ale mě není tak jako pořád do smíchu, jak se tak jako tvářím na venek. No, to je možná otázka, kterou rovnou položím. Jak to zvládáte? Jak to zvládáte? Vy říkáte, udělala jsem si radost, že jsem se hezky oblíkla, hezky učesala, nalíčila, udělala jsem ze sebe Lucii Bílou zpěvačku. To mi neříkejte, že doma chodíte v teplákách a mračíte se. Jak to vypadá, ale celý ten rok vypadal úplně jinak, než jsem zvyklá. Já jsem zvyklá mít kolem třeba, nevím, 180 koncertů do roka, a zvláště s Peťou Maláskem z kapelu a nebo i na muzikálech a tak. A najednou vlastně jsem dělala jiný profese. Ano, když jsem třeba se pustila do rekonstrukce divadla a předtím vlastně do rekonstrukce hospody, tak jsem nechodila na činčaná, normálně jsem chodila v džínách anebo třeba v těch teplákách, i když krásných teda. Ale šla jsem do jiných profesí, ať už to třeba byli truhláři, elektrikáři, zámečníci. Jako vlastně já jsem tak propojovala všechny ty profese. Zjistila jsem, že mě to dost baví, takže už mám další plán, co budu dělat. Budou to teda opět služby pro lidi a to u nás v Otovicích, kde jsem koupila takový dům a chtěla bych tam udělat kadeřnictví a chtěla bych tam dělat malou posilovnu a budou tam tři druhy jacuzzi a tak, aby prostě tak mě to baví. Tak jsem se tak jako rozjela v tom, že trošku na tu zpěvačku teď nemám čas, tak... Já nevím, jako nechci šťourat, ale v dnešní době zařizovat si kadeřnictví a fitness centrum, není to trošku k ničemu? Nebo... Ne. Vy vidíte už do budoucna, že bude povoleno. Já si myslím, to je jako léto. V létě vlastně jako třeba jsou zavřená divadla, ale to je vlastně dobrý, že my kujeme pikle. Tak já třeba teďko celý ten rok kuju pikle, nebo respektive chystám se na lepší časy, chystám všechno. Neby tady toho období, tak jsem nemohla zrekonstruovat divadlo, protože my jsme hráli dvakrát denně, i když jsme hráli teda černý nebo ne černý, ale vizuální představení pro turisty. Turisti se nám tak nevrátí, proto teda a hlavně tím, že bylo zavřeno, tak já jsem toho mohla využít. I vlastně restauraci jsem zrekonstruovala, protože byla zavřena. Já se snažím vidět poloplnou skleničku, ne poloprázdnou. Takže když je zle, tak toho využít. Když chybu udělám, tak udělat z ní záměr. To je moje povaha. Takže není to naopak, jako myslím si, že teď, když se mi to podaří, tak třeba v těch Otovicích budou i věci, které tam chybí. Chybí třeba místo, kde by třeba lidi mohli chodit na masáže, nebo do jacuzzi, nebo si tam prostě jako zrelaxovat a udělat si takovou pohodičku, dát si tu mojí kávu, což teda v hospodě můžou, ale tam jako v tom prostoru, tak to je můj plán takový. No. To je hezký, takže příště, až budeme vysílat v přímém přenosu od vás z Otvovic, tak už budeme oba dva sedět v jacuzzi, do toho bude probublávat. Ta voda. To by chtělo i nějakého, neznáte nějakého fitness trenéra, nějakého takového, to by chtělo nějakého dvoumetrového svalouše, víte, co by tam jako rovnou přecvičoval? Já bych věděla. Ale takhle, já prostě myslím na lidi, mě to baví, já jsem jenom chtěla říct, že tohle období není jednoduchý pro nikoho a naivní představa je, že sedím doma, nic nedělám. Naopak, nemůžu si dovolit se zastavit, protože na mě závisí spoustu lidí. Ano, je pravda, že teď je živím rukama, protože chvála Bohu, že mě k tomu maminka vedla, ale krom charitativního shopu mám ještě a kamenný obchod, kde prodávám svoje šperky, takže jako moji lidi se nemusí tak úplně bát, že by přišlo o práci, ale musím si máknout. Nezastavila jsem se ani na jeden den. Začalo to rouškama, který mimochodem teda pomohly mě přežít tu první vlnu, protože jsem se strašně vyděsila, jako každý, co bude.
a já jsem najednou díky těm rouškám měla pocit, že jsem platná, že můžu té zemi a těm lidem, který mám ráda a mě třeba ještě pořád mají rádi mě, tak jim ukázat, že na ně pořád myslím v téhle době. A vlastně to jsem přestala šít až v momentě, kdy lidi tam chtěli vyšít monogramy a chtěli je podepsat a já už jsem zjistila, že už je to spíš trofej než pomoc, takže jsem se pustila teda do jiných věcí a teď jsem opravdu připravená jak v kulturním domě, v restauraci, v divadle, v kamenném obchodě nebo v tom internetovém obchodě jsem připravená prostě na ty časy, kdy se všechno otevře a já prostě to rozbalím na plný pecky. Kuju pikle. To je dobře, čili ani na chvilku zpěvačku na vrcholu sil nenapadne. Teď jsem rok ztratila v době, kdy ještě úžasně vypadám, kdy výborně zpívám a rok je ztracený. To mohla být premiéra muzikálu, to mohla být žádný další rok, deska. Žádný rok, který jsem dostala příležitost prožít, není ztracený. Já mám strašně ráda, se díváme na to pořád teda dokola, na Jumanji, to je takový film, kde je úžasná jedna prostě postava tam říká, jako děda říká, že na začátku toho filmu říká, jako, že stárnutí je jakože na houby, ale pak říká, ne, stárnutí je dar. A je to pravda. Jako mám každý rok, ať jakýkoliv, tak je to fajn prostě, že jsem pořád tady, že ten život je živý, že není pořád stejný. Kdyby bylo pořád jako pěkně, tak bychom si třeba potom toho nevážili tolik. Já teda si strašně vážím každýho diváka, každýho člověka, který se na mě usměje tady v té době, každýho člověka, který si objedná můj náramek, nebo Krištofa jsem vám přinesla, svatého Krištofa na cestu, to je taková moje novinka. Je úžasný, teď. Ano, můžu se podívat, no, můžu jasně. Ukázat, i ten, pozor, my můžeme ukazovat divákům, to je opravdu svatý Krištof. Je patron na cesty a teď ano. Si myslím, že to potřebujeme všichni. Chci tím říct, není mi pořád tak jakože veselo, ale bojuju s tím tak jako každý. No. Každý se musí přizpůsobit v tady té době a pracovat. No dobře, teď se zeptám, teď mě napadá, to je taky úžasný povolání být moderátorem. Peťo, to je ještě lepší, než být pianista, já nemusím ani noty umět, protože to je krásný povolání, že můžu i v téhle době přijet do prázdného divadla Lucie Bílé a povídat si s Lucí Bílou. To je hezký povolání. To vy nezažijete, pač vy si s Lucí Bílou nepopovídáte, ale... To teda ne, ale já teda chystám tady, už mám vlastně připravený a domluvený dva streamy a to jeden s Jiřinou Bohdalovou a jeden s Mirkem Donutilem a já jsem si to díky tomu kulturním domu, tak jsem si to už ochutnala, jaký to je teda být moderátorem a je to docela náročný, jako bejt ve střehu, upozadit se a udělat všecko pro to, aby se ten člověk dobře cítil. Nemáte to jednoduchý, jako mě na tom teda vždycky strašně záleží, hrozně se na to připravuju a chystám a nenechávám tomu tak úplně volně, jako volný průběh. Ale je to fajn. Je fakt, že mě na tom jako těší, že mám místa, kam ty lidi můžu v tady té době pozvat. Kam je můžu, anebo odkud vysílat. Že nemusím někde ťukat, prosím, nepustili byste mě, ale že mám svoje místa, o který se samozřejmě, až se to otevře, budu dělit i s kolegy, protože třeba tady od divadla Lucie Bílé, ono to sice zní hrozně jako fajn, ale ani to teda nebyl můj nápad to tak pojmenovat, ale vzniklo to tak a dobře, já jsem se podřídila kolektivu a zvykám se na to, ale je to divadlo, kde bude hrát Simona Stašová, kterou naprosto miluju a pan Nárožní tady naskoušel hru, kterou tady bude hrát a spoustu prostě lidí, kterých si vážím, tak bych jim chtěla zprodukovat věci, muzikály, v kterých nemusím hrát. Já mám ráda ten kabát toho producenta, nebo ty principálový. A dokonce po 27 letech tady mám i kancelář. Když přijete do foaje, tak nádherný, velikánský jako lustr, tak tam, kde vidíte lustr, tak tam bydlím já. A to jsem si vždycky přál. A máte na kanclu napsáno jako ředitelka Lucie Bílá? Ne, já nejsem ředitelka. Ředitel je můj bratr. Provozně, já nevím vlastně, co jsem. Já teď jsem nemáte teda... co si napsat na dveře vůbec. Ne, já nevím, co jsem, ale já jsem asi jako blázen, který dává dohromady jako lidi, který nutím, aby šli stejným směrem. Vždycky mám nějaký nápad, tím se stanu posedlá a všechny ukecám prostě, že musí, teď jsem si třeba vymyslela, dobře, když nemůžeme dovnitř, tak postavím letní scénu. Tak teď jsem se pustila, mám nádherný projekt, že vedle toho kulturního domu Fotovici bude i letní scéna. Tak jako tak. No jistě, to bude hned mezi tím fitkem. Mě se líbí, potom. Se na mě tak díváte, že nemáte slov, když mě slyšíte vyprávět. Co jste čekal? Já jsem nadšenej. Že budu fňukat? Nebo? Vůbec ne, já jsem nadšenej, protože nás z kopce pochopí opět jenom z kopci. Vy jste taky beránek. No jistě, samozřejmě, já jsem 25. březen. A no, jsme stejně, nebo stejně staří, ne, ale taky máme dvě stejné číslice. Letos mě se tam překulily dvě čtyřky, takže ty vaše dvě pětky si dovedu představit. No, takhle, tuhle jsem to chtěla někomu napsat, jakože SMS-ku a vymazala jsem to, ono to není zase tak jako pěkný na koukání, ale ne, pořád je to dobrý. No, i když můj tatínek říkal, 55, no ty mě snad doženeš.
Lucie, má to svoje výhody oproti tomu, když je, a teď myslím nejenom zpěvačka, ale prostě ženská baba, manželka, partnerka, že 25 dobrý, 30 dobrý, ale že v těch 55 si řeknete, dítě, já už tohle nemusím, dítě, já už tohle nemusím. Má to nejsem člověk, který by neříkal, že by nechtěl některé věci změnit. Hodně věcí bych změnila, ale tak co, už to už asi nezměním. Ale kdyby se měla si jako něco vrátit, tak možná bych chtěla vypadat, jak jsem vypadala v 35, protože tenkrát jsem na to nadávala, ale docela to šlo. Ale chtěla bych tu svoji hlavu, kterou mám teď. Teď, kdy už si jako nepřipouštím některé věci, nekomplikuju si prostě život některýma věcma, nepouštím k sobě už hned tak někoho a dovoluji si být šťastná. To jsem si nedovolila. Já jsem měla pořád pocit, že jsem tady od toho, abych dělala šťastný ostatní, ale to už mě trošku přešlo. Protože jako, oni si to ne, každý si to zaslouží. Jsem přísná, jako pozor, já jsem tak furt se usmívám, ale jak můj manažer říká, že když se naštvu, že je ze mě dvoumetrovej chlap. No. To jsme my skopci, v tom se naprosto poznávám. Ale já jsem moc rád za to, že jsme směli přijít sem, byť zatím tedy do prázdného divadla. Lucie Bílé, je tady nádherně, vy jste říkala, je hezké mít to místo, ten svatostánek, kam člověk přijde. My s Tobogánem máme tu výhodu, že vždycky někde tak jako zaťukáme, oni nás třeba pustí. Když jste ta manažerka tohoto divadla, co tak jako běžně děláváte v sobotu dopoledne tady tak jako mezi 11. a 12. To tady bývá volno? Takhle, jako měla jsem celý rok docela skombinovat ty profese, aby ty řemesla nebylo vůbec jednoduchý a jako trošku být koordinátorem, navíc se neděsit, kdy vám chodí ty faktory v tady té době, to slovo faktora je možná stejně nepříjemný, jak slovo politika, peníze, očkování a covid. Jo. Takže, ale chci říct, že takhle, já třeba já mám nějaký nápady, lidi, který bych ráda oslovovala, kterým nabízím a říkám, vyberte si, přemýšlejte se nad něčím, co byste u nás chtěli hrát. Co dělám? Samozřejmě těším se, až ta moje pragmatická část hlavy bude moct se trošku jakože uklidnit a přijde zase to umění. Jo? Protože já třeba chodím a místo toho, abych přemýšlela nad tím, co tu budu hrát, tak přemýšlím, jak je to možné, že tady je trošku odlepený ten koberec, jak je to možné, že tady a ty sušáky na těch toaletách nových nádherných jsou hrozně nahlas, to přeci v divadle nesmí být. Tak jako trošku jsem jako změnila v té hlavě to, potřebovala bych to vypnout tu pragmatickou, protože na jeviště pragmatismus neexistuje. Tam emoce a rozum vůbec není potřeba nechat v šatně. Ten kousek, co mám. No, ne, tak já jsem špatně formuloval otázku. Ne, co děláte vy osobně v sobotu dopoledne, ale jestli by tohle, já to řeknu otevřeně, jestli by tohle divadlo bylo volný. Víte, my s Toboganem bychom se, mně se to tady jako docela líbí, vyhovuje mi to místo, že? No a to je a právě až budou mít šanci chodit diváci, že bychom odsud třeba, ale třeba až od září, jako to se neděste, že se sem nakvartírujeme hned příští týden. Jako můžete si tady od příštího týdne klidně vysílat, protože my máme hotovo. My máme hotovou scénu, máme hotový vlastně úplně všechno. Tady už to čeká jenom na ty diváky. To znamená, jestli chcete, můžete si tady odsaď klidně vysílat každý týden, když budete chtít. Teď je divadlo volný. Měla jsem něco zkoušet, vybrala jsem si takovou hru a když jsme měli vlastně začít už, tak jsem to zastavila, protože se mi zdálo, že to je příliš smutný, vážný. A to lidem neudělám. Já chci prostě, aby se smáli. Já třeba, všimněte si, já nemám najednou ráda černou barvu. Já, která 35 let jenom černá, můj šatník je úplně černý, jsem najednou zjistila, já chci i přes to oblečení lidem posílat dobré zprávy. Takže ten muzikál jsme zastavili a hledám komedie. Hledám prostě veselost. Takže divadlo je vám k dispozici. Velmi děkujeme, já doufám, že to jsme si zaznamenali, to jsme si nahrali. Peťo, byl jsi svědek, prosím tě, jo? Jako, smíme, víš, my v poledne jsme pryč, to jako to, co se neděste. Ale já zavzpomínám teď a mám pro vás samozřejmě v dnešním Tobogánu několik překvapení, narozeninových překvapení. Něco z archívu, něco taky dostanete hezkýho. Brilianty to nebudou, ale bude se vám to líbit. Tak nic. Tak nic, na ty brilošů máte. Podíváme se do archivu poprvé, protože já jsem moc rád, že Lucie Bílá mimochodem čestná členka Síně slámy, což je nejprestižnější ocenění našeho pořadu díky Tomáši Slámovi. Vždycky v těch důležitých chvílích byla s námi, ať jsme vysílali Můj pětistý tobogán z divadla v Karlíně, ať jsme vysílali nebo ať jsme slavili 25 let, a nebo tisící tobogán z Lucerny. Teď malinká ochutnávka, abyste vlastně možná, Lucie, zavzpomínala i na to, jaké to je,
když je před vámi opravdu vyprodané divadlo a že vy to s ním umíte. A já jsem se vás tenkrát, to bylo v roce 2015, zeptal, jak to vlastně teda děláte a jestli byste mi něco poradila. Takhle to tenkrát dopadlo. Jak tak jako vtrhnete? Mně se vždycky líbí, když přijdete na ten svůj koncert a hned první větou prostě dostanete všechny ty diváky, mi se řeknou, jo, Bíla, co bych tak měl udělat jako? No, já vždycky já potřebuji vidět, kolik je v sále mužů. To je totiž základ, jo, protože... To já taky, jako... to já taky. Takže... Až sem to máme podobný, co dál? No... protože jsou pro nás muži motivace. Ano. Takže zjistíme to tak... Vidím, že jdu dobrou cestou. Budu mít Slavíka. A zjistím to vždycky tak, že řeknu, pánové, prosím vás, ale opravdu to myslím vážně, pánové, prosím vás, zařijete teď. No, tak něco... ale to já jsou... jsem to myslela vážně, neříkejte mi, že tady jsou samý ženský. Oni na vás koukají, jak nazývení ani hoří. Prosím vás, opravdu, tak... všichni tři, co počkej, jste tady, moment. Říďte si to sama. Pánové, prosím vás, můžete zařvat. No a Alešku, teď vám něco ukážu. Holky, pojďte jim to ukázat! No. A je to všude stejný. To je dobrý! Dámy a pánové, milí posluchači, Lucie Bílá v roce 2015. Umíte to s publikem a publikum vás miluje. Já jsem sledoval ten váš koncert, dívali jsme se doma, vaše 55. A kromě toho, že to bylo úžasný, že to bylo dojemný, nádherně jste zpívala, měli tady úžasný světla a všechno, na vás bylo vidět, že jste jak malá holka se úplně tetelila tím, že můžete proniknout do těch obývacích pokojů a pracoven a že znova vás mají šanci. Vy jste byla opravdu k zulíbání, jak jste byla úplně fakt šťastná. Vás čekalo, šťastná. Tak. Šťastná. Ale ono to nebylo jenom tím, že jsem zase po dlouhý době dělala to, co vlastně miluji a pro co jsem se asi narodila. Ale protože mě docvaklo, na jakém jevišti stojím. Já jsem tady 450krát hořela. Na hranici jako Johanka z Arku hrála jsem v Excalibru dvě role. Němcovou, tu jsem celou teda mimochodem probrečela, protože byla nádherná, dojemná. Excalibur, Elixíry života. Jako měla jsem tady Lucí na bílo, což byl pořad, který jsem 5 let vysílala v jedné televizi. Měla jsem, zpívala jsem tady s Karlem Gottem, s panem Matuškou, s Ivetkou Bartošovou, s Petrem Hukem. Až mě to děsí, když vlastně si vzpomenu, že tyhle lidi už mezi náma nejsou. Ale prožila jsem tady spoustu nádherných, hlubokých emocí a jsem tady opravdu 27 let. A najednou jsem stála na tom jevišti, uvědomila jsem si, najednou mi docvaklo, že to divadlo nese moje jméno, což je neuvěřitelný. Nikdy jsem to neměla v plánu. To mi prostě přinesla ta doba. A bylo mi jako krásně. Jsem si představila, co tady ještě všechno zažiju, koho tady můžu potkat. Komu třeba udělám zázemí jako producent v tady tom divadle. A kdo tady třeba bude se mnou potom sedělit o to jeviště a kdo tady bude šťastný. Nádherný. Najednou mi bylo strašně krásně jako na světě hodinu a půl. Až jsem se potom v šatně probudila, že zase jdu teda kout pikle nějaký jiný a že se budu modlit, co zase druhý den mi povolej. Já myslela, jak jsem připravená na tato období. Říkala jsem si, nikdy nesmím mít jenom jednu nohu a to nohu zpěvačky. Musí mít víc řešení, kdyby náhodou už jsem nemohla nikdy zpívat. Říkám, nevadí, teď mám přeci ty byty, které pronajímám turistům. Teď mám přeci to divadlo, které pronajímám, ne pronajímám, ale který jako hraje pro turisty. A nebo nevadí, když nebudu moc zpívat, teď mám hospodu. Všechno špatně. Takže znova. Takže já vždycky ráno jsem se probudila, přečetla jsem si, co můžu a šla jsem tou cestou. Říkám, nevadí, otevřela jsem obchod se šperky, tak ten zavřeli. Tak dobře, teď mám malé okýnko, prostě v hospodě, kde vaříme, ale vaříme teda skvěle a opravdu mám skvělý tým, který i v tady té době funguje. Ale jako není to jako jednoduchý v tady té době jako se s tím popasovat. Ale nesu to statečně. Snažím se nepropadat panice, snažím se usmívat a hlavně trvám na tom, že na mých sociálních sítích nikdo nesmí vidět nic negativního. Proto na nic nereaguju, nic nekomentuju, usmívám se, i když mi třeba do smíchu není. A to není lež. To je správně. Tak my za to děkujeme. My děkujeme za to, že máme svou Lucii Bílou. Lucinko, jestli můžu poprosit, kdybyste teď otevřela v našem přímém přenosu takové malé výdejní okénko a ještě před tím sobotním obědem vydala nějakou takovou písničku. Máme k dispozici Péťu Maláska, ten už je připraven. To už máš, jo, ty už hraješ. Ano, milí posluchači, milí diváci, Petr Malásek u piana a v divadle Lucie Bílé, Lucie Bílá. Aha, pardon.
jsem měla špatný mikrofon. Ano, milí Tome, to je krásný. Promiňte, ten nefungoval. Můžeme ukázat, prosím vás, toto je obyčejný mikrofon Českého rozhlasu, který máme my, obyčejní moderátoři, a toto je nádherný mikrofon Lucie Bílé. Já jsem si tak zasněla, snažila jsem se. Aspoň vidíte, že to je živé. Tyhle ty chvíle miluju, hele, teď už nám to budou vidět všichni. Nemám už třeba přestat mluvit? Ano. On byl nádherný, nádherný jako má. Jenom chvíli mě zmýlil, den s ním byl rád. On byl můj, můj nádherný, duši mou on mi vzal, duši dál. Jednom z mých jak víc vzít se bál. Dešť směl čas třešní před sebou, nedá se skrýt, touha dávná. Je nevypitá číš. On je dál, dál nádherný, bez něj sít jen se dá. Dal mi závrat a návrat k nám nehledá. Před sebou, tak se skrýt, touha dávná, dál má v nás, skrýš jménem čas. On byl tak nádherný, nádherný. V hlavě Lucie Bílé právě zní potlesk, který tam má naprogramovaný. Možná zní i u vás doma u rozhlasových přijímačů, anebo u Facebooku, na YouTube. Dámy a pánové, Lucie Bílá, Petr Malásek. Péťo, ty máš pod sebou mikrofon a já využiju toho, že jsi tady. Dobrý ano, den. Je puštěný krásné dobré dopoledne. Funguje? Snad funguje. Funguje. My máme tyhle ty obyčejný, to víš, jako jiný jsou ty stříbrný a tak, že jo? Ale jaké to je spolupracovat s Lucí Bílou? To je ta nejhloupější otázka, která může moderátora napadnout, ale mě by to fakt zajímalo. No, my se známe vlastně strašně dlouho. My se známe od neposlušných tenisek. Až takhle, jo? Protože od já tvejch, byl jakoby, ne, no, od mých, protože já byl v jinožství nebo v mládí, jako takovým raném jsem byl člen Točoru, to byl taneční orchestr Československého rozhlasu a natáčeli jsme vlastně jako zaměstnání pro různé zpěváky rozhlasové nahrávky. A najednou přišel Petr Hanik a přivedl si sebou novou zpěvačku, Lucku, a točili jsme Neposlušné tenisky. Tak tam jsme se poprvé potkali. Pak jsme se tak jako různě míjeli. A teď já nevím, kolik je to, 18 let, možná 20 už skoro, jakoby strašně dlouho má to hrozně letí ten čas. Kdy spolu tak jsme se ty naše životní dráhy protly, muzikantský, a děláme spolu. A je to jako vlastně strašně krásný, protože není moc
interpretů, se kterýma je každý koncert originál. No. To teda jo, protože teď, jak jsem byla nervózní z toho mikrofonu, tak jsem to teda pěkně vojtěla, tu písničku umím zpívat líp, jsem vám chtěla říct, tak to neplatí, abyste to někde řekli. Jo. A když to bylo tak hezký. Ale hlavně, že to nebylo živě, víš, to je důležitý, ne. Že to nikdo neslyšel. To ne, to potom, ne, tuhle tu písničku vymázneme a dáme ji tam na báně se záznamu. To, ano, děkuju, to nikdo neuvidí, tohle to. Já se vždycky vystřihávám i přeřeky a tohle. V tom je ten přímý přenos nádherný. V tom je nádherný, ale Peťu tam určitě necháme. Lucie, když tak jako se probíráme tím životem. Já si nejste ten člověk, který by bilancoval a říkal si, a to bylo, to se dělo, ale kratinký komentář, když bychom vzali ty desetiletí, jako Lucie Bílá do 5 let. Kratinký komentář, jaká byla, kde byla, co byla, co vás napadne do 5 let. Teda pravdu, že jako mě to moc nebaví. Já jsem dokonce měla dělat teďko k tady tomu jubileu, tak jsem měla točit CDčko svých věcí starých v nových kabátech a já jsem se tím hrabala, zjistila jsem, že se mi nechce. Já mám ráda toto. Ale dobře, když jste se teda ptal. No jasně, do 5 let. Já jsem teda neměla moc jednoduchý, protože jsem se narodila, neměla jsem nožičky v kyčlích, takže já jsem 2 roky byla, jak říkal můj bratr si myslel, že jsem autíčko, protože já jsem byla na takovém prkně. Pardon, já se omlouvám. Ano, to je v pořádku, ono to vtipně je. Na takovém prkně přikšírovaná 2 roky a měla jsem ze strany takové jako šrouby a lékaři mě vždycky takhle jako těma šroubama ty nožičky utahovali, aby si zvykli, že mají být úplně někde jinde, než jsem je měla prostě. A on si myslel, že jsem autíčko, že jak tam byly ty 4, že jo, tak to. A takže ten začátek byl takový jako rozkechtaný, ale zase je pravda. Já jsem čekal, že to je jako idylické dětství tam a tam, já ale jsem měla až takovouhle 13. komnatu, to jsem moc netušil, že jste neměla nožičky v kyšličkách. Nevím, kde jsem měla. Ale takhle, jako je to dobře, protože ono mě to možná si docela formovalo. Já jsem zjistila, že jsem o to větší bojovník. Nic mě nezaskočí hned tak, z ničeho si nic moc jako nedělám. A ono je to opravdu asi díky tady tomu, protože já jsem po těch 2 letech, když mě teda pustili z toho prkna, jsem vystřelila jak střela a běhala jsem a lítala jsem a všecko jsem si vynahrazovala. No ale myslím si, že to muselo být těžký třeba pro rodiče, pro maminku, protože táhat se s prknem, děti s dětma se všichni fotí, že já byla na prkně. No. To se nevymyslíš. No. Nevím, v zimě mě napadá, jak mě pouští takhle ze zhora. Já to jenom dali prkno na sánky, abyste... Musel mi kupovat sánky. To byl vlastně takový, jinak, ale to byl takový první snowboard vlastně, jako byste to vynalezla, protože oni řekli, hele, holčička jezdí na snowboardu, ne, to byla chudinka, která byla přidělaná, ale hezky vám ty kyčličky vrátily, pěkně to máte. Jako perfektně, jako musím říct, že perfektně, ale tenkrát jako to dělali trošku jinak než teď, no, teď jsem, teď už se děti jako nemusí takovéhle věci zažívat. Pojďme dál, 5 až 15 let, 5 až 15, to je takový jako dětství, puberta. Já jediný, co si tak, jako co mě teď naskakuje, protože se to týká povolání, je, že můj bratr říká, že jsem všude zpívala, všude, doma, ve vlaku, na ulici, v obchodě, u lékaře, pořád. A že se za mě styděl, říkal. Ale tak teď je docela rád, že jsem u toho zůstala. Ale mě to, já jsem chtěla vždycky dělat ruční práci, mě bavilo dělat cokoliv pro lidi a strašně mě bavily ruční práce, protože mě to uklidňuje. A my jsme prý jakože zruční, takže mě to jako bavilo. Takže já háčkování, pletení, trhání, vyšívání, šití, všecko prostě, co se mohlo dělat rukama, a tak mě jako bavilo. A pak se to nějak zvrtlo. No. Je pravda, že když jsem dostala v 15 letech nabídku od jedné kapely z Kralup nad Vltavou, tak tatínek samozřejmě řekl, že komedian ze mě teda nebude, že potřebuje mít holka řemeslo a nedovolil mi to. Takže když jsem dostala v 16 druhou nabídku, tak už jsem mu ji neřekla. Teď se to dozvěděla, teď budu mít kasárníka. Ne, je důležité, ano, teď už jste ve věku, kdy to všechno můžete říct, jo. Ale zase nikdo to neslyší, rozumíte? No, to je ideální, si tady jen tak povídáme mezi sebou, možná Peťa Malásek, ten je jedno velký ucho ale, a ten nic ale neřekne. Ale je fakt, že jako já jsem ráda, že tatínek byl přísný, protože i to člověka formuje. Já jako nejsem přísná na nikoho a myslím si, že ani u těch dospělých se mi to pak nevyplácelo. Měla bych trošku, já nedávám hranice. Já mám, to je zvláštně, jsem takový ten člověk, co chvilku přede mnou se jim lidi třesou ruce, pak zjistí, že jsem vlastně úplně normální člověk a pak jako se mi to někdy jako zvrtne a pak se ty lidi chovají trochu jinak. A je to škoda. Neříkám, že by se mi museli furt jako třást ruce, to ne, ale někdy si lidi moje slušné chování a milost vysvětlují za hloupost. Ale pak se diví, protože já s něma umím rychle zamíst. Pocuť, to je zase ne, dobře. Jako nebyl by to jako poprvé, kdy jsem člověku řekla, zítra už nechoď, nemáš vedle mě místo. Už to jako jsem se naučila. Dokonce i po 13 letech spolupráce, zítra už nechoď.
Jo, ale i to je potřeba. Tak. I to je potřeba. Jo, jo. 15 až 25. To už je mladá dáma v rozpuku. No, tak to já nevím. Já nevím, jestli se mi takhle chce jako. No, nemůžete, že můžu to zkrátit, protože jistě, jako to tady máme do večera, víš, kolik už mi je. Já než bych to vždycky... Jdeme k 55. Ne, a mám tak já jdu rovnou předat dárek. Já bych, jestli bych něco trošku vymazala, tak je to možná mezi 40. a 50. To bych, a nebo takhle, 50. možná ještě, kdyby jsem se mohla vrátit do roku 2000, tak bych mnohé udělala jinak. Asi bych neměla doma dva albumy svatební, protože to bylo jako hodně rychle. Mm-hmm. To bylo hodně rychle, ale takhle zase... Jako hodně věcí bych změnila. Ale v tom je právě ten for, že to nejde. No, to je. Jako je pravda, že čas je spravedlivý v tom, že utíká každému stejně a já se nemůžu opravdu stěžovat. Prožila jsem do tady té chvilky nádherný, bohatý, barevný život, plný extrémů, když už teda slavíky tak 20 a když už teda pro 20. tak si zlomit malíček. No, a já zrovna v té době měla na sobě prostě za 30 milionů korun půjčený nádherný šperky a jak jsem měla zlomený ten malíček, tak jsem s nima nemohla ani zdrnout. Ale takhle opravdu mám nádhernou rodinu, prostě skvělýho partnera, skvělýho syna. Tatínek je prostě zdravý a veselý a bráška je super. Mám skvělý tým v divadle, mám úžasného anděla vedle sebe na jevišti. Jako nemůžu se opravdu stěžovat, takže já bych se nevracela někam 25, jsem možná byla pěknější, ale... Trošku jsem byla taková jako... Odhadl jsem to správně, proto jsem si to dál ani nepřipravoval. Já jsem si říkal to vzpomínání ve vašem případě, ale napadl mě nádherný text a vy máte ráda krásný texty. Petra Janů zpívá v jedné písničce o tom, že život je film a že by spoustu věcí změnila a končí to tím, jenže to nejde, škoda slov, život to není Barandov, v něm není možný žádný střih. To je hezký. A jede se dál. Lucie, mám tu pro vás další dárek, vlastně další dva. Já vím, že vy jste přes ty růžence, nejenže, nebo hlavně je vyrábíte, ale já jsem tak jako zjišťoval, z čeho by měl být růženec a kdo se zabývá výrobou netradičních růženců. A představte si, kontaktoval jsem firmu Josef Blažek z Maršovic a Alšovic. To je firma, která už víc než 100 let vyrábí netradiční bižuterii, v dnešní době tedy i sportovní trofej, ale vyrábí právě růžence. A vyrábí je z korálků, které jsou z vrbového proutí. Tohle to jsou dárky, které vám posílají. Tohle to je jenom na ukázku. Aha. Máte v zákulisí plnou krabici a tohle to je třeba i náhrdelník, který vám posílají k vašim narozeninám. Přejí ještě spoustu hitů a hlavně hodně zdraví a ale posílají to, tyhle ty růžence z vrbových korálků. No to je nádherný. Tak takový jsem, já teda jsem zkoušela ze všeho, z klokočí, z korálku dřeviny, skleně. Z drahých kamenů dělám, ale takovýhle jsem teda ještě nikdy neviděla, to děkuju. A to je teda putovní, to mi berete, jo, a to je, šatně. To je vaše a v šatně máte ještě plnou krabici. Já vám potom řeknu, jestli to je pravda, jestli náhodou, ale ještě Vulkan lži. Ne. Víte, že kdo lži, ten krade, a kdo krade, může jí zabít. Fakt, jo? Ale ne, tak vážně, ale ne. To je opravdu vaše. Aha, tak no jo, jistě, a v zákulisí jsou ještě, to by mi firma dotají Blažek z Maršovic, Alšovic, ty by mi dali. Já musím říct vlastně, že růženec mě k tomu korálkování dovedl. Já jsem jednou tak, kdysi dávno byla na Silvestra sama, na chalupě, a říkala jsem, co tak jako budu dělat. A protože sbírám všechno, teda od čeho mám tři kousky a teda mezi tím i knoflíky, tak jsem tam našla růženec a korálky. Ten růženec jsem rozebrala a z různých jiných komponentů, které jsem tam našla, jsem udělala první růženec. A dala jsem to na Instagram, na Instagram a říkám, hele, a tam někdo napsal, je, to bych měl od vás rád. A už je to několik let a už vůbec nevím, kolik andělíčků, kolik růženců, kolik náramků jsem udělala. Teď třeba například s organizací Women for Women posíláme 5 000 mých andělíčků učitelům. S Mladou frontou zase teď posíláme skoro 200 andělíčků do domovů důchodců. A tak jako vlastně to tak něco, tak už to ke mně patří, jak ten mikrofon. A děkuju teda. Růžence mě dělají moc hezky. Já jsem tak jako tím posedlá, že když jsem byla na Maledivách, tak jsem tam rozdávala teda ty růžence a ty domorodci tam teda trhali ty křížky, protože říkali, že jsme tady muslimové, víte. Takže já jsem byla dokonce takovouhle osvětu jsem dělala, ale vrátila jsem se hlavu, mám spát jako v pořádku. To je důležité, ale dostávám se k tomu, že ráda děláte radost. A ráda. Když jsme mluvili o těch úžasných lidech kolem vás, byla by samozřejmě celá řada těch, které bych dneska rád pozval, ale už to bohužel nejde. Ale díky tomu rozhlasovému záznamu máme třeba tenhle ten skvost, kdy se vrátíme o 10 let zpátky, kdy jste v Toboganu taky slavila, taky půlku latiny a to přišla i tahle gratulantka. Prosím.
Dámy a pánové, já se vám velmi omlouvám, že jsem takhle vystrojená, ale já mám naproti v takovým malinkým konkurenčním divadílku, říká se mu Divadlo na Vinohradech, tak tam mám právě teď probíhající generálku. Paní režisérka mě na moji usilovnou prosbu dovolila, že můžu sem zajít. Zašla jsem sem jednak z úcty k vám, za druhé z veliké lásky k Lucince Bílé, kterou považuji za svoji kmotřenku. Já myslím, že ona se taky tak cítí. Čili z lásky k ní a popravdě řečeno ze strachu z Aleše Cibulky. Oni mě to neřekli, že tady budete. Mě tak bouchá srdce, to je úplně... Vždyť oni mě vyhrožovali, že ti to nemůžu udělat, že nepřijdu. No, já bych to uvedl na pravou míru. Celé to bylo tak, že když se Mirince říkal, jestli by přišla do tobogánu, řekla, co já mám generálku a ne, a to by bylo složité. A kdo tam bude, co se tam děje, tak jsem jí to prozradil. No a ve chvíli, kdy jsem řekl, Lucie, že tady budete, tak vidíte, co se kvůli vám v tom nejlepším slova smyslu teď děje. Co tě přimělo? Podívej se, Alešku, ty to víš velmi dobře. První takový objev pro mě, ale domnívám se, že pro velkou část naší společnosti, bylo objevení v roce 1990 naproti v Divadle na Vinohradech, ještě jako ředitelka, jsem otvírala sezónu Bídníkama, muzikálem. A režisér mě tehdy ujistil, že má výbornou zpěvačku, která by tam jednu z klíčových rolí měla hrát. A když mě tu holčičku, tak ověšené, jak to tenkrát ty holčičky nosily, asi tak, jako jsem já teď, takhle ověšená různýma řetězama, tak jsem si říkala, na Vinohrady tohle. Já vás ujišťuji, že pokud se ty Bídníci na Vinohradech hráli, tak jsem vždycky šla dolů do hlediště na výstupy Lucie Bílé, protože jsem v ní objevila nejenom veliký talent pěvecký, ale ujišťuji vás, že i veliký talent herecký, na to nikdy nezapomenu. Já si tě pamatuju, jak jsi tam ležela. Já tedy... Já jsem nedomluvila. Promiň, já jsem... Já pospíchám na tu generálku a oni se ještě napovídá. A počkej, oni budou čekat, dokud ty tady budeš, ne? Ne, nebudou čekat. Oni moje výstupy kvůli mýmu strachu z tebe skočej. Jsem zde opravdu především z úcty k vám a jak vidíte, z lásky k těmhle dvěma. Já jsem ti chtěla říct, Aleši, že už můžeš mluvit. Ale zrovna teď nemám co říct. Ne, já využiji toho, že je tu Lucka. Že by ti ty Bídníky odehrála. Tolik času my tady bohužel v tobogánu nemáme. Stačila by ti jedna písnička, ta, na kterou jsi se chodívala dívat ze své ředitelny? Jo? Jo? Já myslím, že jo. A v závěru písně pro vás u rozhlasových přijímačů takové decentní, roztomilé polaskání od Jiřinky směrem k Lucii. Jak se ti to líbilo, Jiřinko? Já jsem plakala skoro, ale to já často, když slyším Lucinku. Já víc neumím. Víte, co mě... To je krásná reakce. No, na tohle se tak úžasně moderátorsky navazuje. V kolik hodin musíš běžet, aby rozumíš? Já jsem řekla, že sem jdu na 10 minut. A nebudu ti říkat, kolik je. No, nebude to velký průšvih, v nejhorším to beru na sebe, ne? Ale teď opravdu taková vážně technická informace, Jiřinko, v kolik se musíš vrátit na Vinohrady? Dámy a pánové, omluvíte mě, já jsem strašně ráda, že jsem tady mohla tu chvíli s vámi být a strašně ze srdce přeju oběma těmto umělcům, aby k ním byl život laskavý, protože oni si to zasloužejí a aby vám všem ještě dlouhá léta dělali radost. Za tuto chvíli děkuji. Dámy a pánové, milí posluchači, milí diváci, Lucie Bílá a 10 let starý záznam s Jiřinkou Jiráskovou, to je přece veliká odměna, ne? Tohle to taková hvězda, takový odborník na to, jako... Jako neuvěřitelná, obrovská
Jsem strašně ráda, že jsem jí mohla potkat. Nemáte tam taky náhodou Komárka? Tak zase příště. Samozřejmě, příště, že jo, no, protože jistě. Vladimír Komárek byl taky se mnou v Tobogánu a byl tam dvakrát. A toho bych slyšela taky moc ráda. Já jsem toto. Beru si to za úkol. Jen tak mě napadlo, co kdybych tu písničku zaspívala. Jako opravdu jo? No, co fakt víc? Jo. Nebojím se toho? Je, Jiřínko, tak samozřejmě pro i pro tebe. On vlastně vůbec netuší, že potají mu z ruky hádám. Co má se mu kde stát a co můj nejdražší má rád. Má tak rád, když s úsměvem ho vítám, když jdem tmou. Nábřeží už dřímá, je nesvůj, když den mě neobjímá a jeho drobných něžností se sotva dopočítá. Když pak mží, tak on mě pláštěm chrání, zmokne sám, když přenáší mě lůží. Se dotknem a vím, jak po mně touží. Snad nosil by mě na rukou v tom dešti do svítání. Tohle já si jen tak nalávám. Sama mluvím se sebou i tentokrát. Bez naděj jen se mekám, to znám. Jenže já věřím slůvku snad, když svítá a mlha zvolna vstoupá. Pryč je déšť a s ním i on se ztrácí. Dům z karet se rozpadá a kácí. Zas na světě si samotná, co naděláš ty hloupá. Sen končí, proč já se koncům bráním? Příběh můj je přeludem, jen stáním. Co na tom, kdy samotářko za ním, s tou věčnou touhou po něčem, co nemůže ti dát? Dámy a pánové, tady u nás v přímém přenosu na Dvojce Českého rozhlasu Lucie Bílá, Petr Malásek a písnička nejen pro Jiřinku Jiráskovou, ale pro vás, pro všechny, kdo právě teď sledujete náš přímý přenos. Mimochodem, my jsme říkali v prázdném divadle, ale já prásknu nádhernou věc teď po té písničce, kdy zpíváte o těch protějšcích a o té lásce. Když by se rozsvítilo v sále a vy jste se tam podívali, jakože nepodíváte, tak zhruba někde tímhle směrem sedí Radek, je tam, že jo? Je krásný, že v první řadě zhruba tímto směrem nenápadně Dana Morávková a tímto směrem, tam, kde jsou ty kamery, tam mám svého Michala, protože ten nás sleduje. Takže jsou tady kompletně, máme tři diváky. Máme tři diváky, je vyprodáno. To já, když tady teda Danuška je, tak několikrát při tady ty písnice napadá zpívat
malásku, proč máš jenom rád? Já tu písničku miluju. Já se doteďka opravdu pamatuju ty pocity, kdy ta moje role byla zamilovaná do někoho a byla takový truhlík, že on miloval někoho jiného a ona jim nosila a předávala ty dopisy, aby pomáhala lásce a nechala se vlastně kvůli němu odprásknout, což bych teda neudělala. Jako kdyby jako nějaká chtěla Radečka tady tak kontaktní čočky vyškrábu. Ano, to byl vzkaz pro vás, pro všechny. Totéž vzkazuje Dana Morávková případným nápadníkům Petra Maláska. Milí posluchači, blíží se poledne a já tady mám další překvapení a gratulaci dámy, která bohužel nemohla dneska dorazit naživo kvůli pracovním povinnostem. Nicméně, když se dozvěděla, kdo dneska bude v toboganu slavit, tak řekla, a můžu alespoň natočit zdravici. Natočila a teď se na ní tady můžete si připadat jak v poště pro tebe. Teď se dívejte na tuto obrazovku, Lucie, tam se ta dáma objeví. Prosím o překvapení, to je ona. Milá Lucko, chtěla bych ti popřát všecko nejlepší k tvým narozeninám. Zdraví a štěstí se přeje pořád, ale já bych ti chtěla popřát ještě i radost, protože radost je velmi důležitá v životě a ty dáváš lidem radost, že vyrábíš svoje andělíčky, rozdáváš je na dobročinné účely. A chtěla bych, aby se ta radost k tobě vracela. A taky mě fascinuje, že v době, kdy se zavírají divadla, tak ty divadlo otevíráš, což je prostě kurážný čin a já tomu hrozně fandím. A budu tam chodit nejenom jako divák, ale možná, že se tam setkáme i jinak, jak jsme domluveni. Takže hodně štěstí, zdraví a všeho, co si přeješ, lásku samozřejmě, ale to určitě máš. Ahoj. Paní Dagmar Havlová, a pozdrav pro vás. Co tomu říkáte? No, mám radost a hlavně teda fajn, budeme si teda odteď tykat, teda já to teda beru jako že nabídku, protože my si totiž vykáme. Tak, ale líbilo se mi to moc. Já strašně děkuju a hlavně děkuju, že mi poslala Dagmar i květiny, ale nádherný. Jako ona je takovej ten náš beránek, laskavej a hodnej a udělala mi radost. Tak musíme, já teda škoda, že nepiju, ale snad to klidně i poruším, že bychom si mohli potykat. Ale s úctou je zvláštní, že já se s některýma lidma vykám. Já si vlastně vykám i se Zbigněvem Čendlikem a vlastně i s Karlem Gottem jsme si vykali. Tak mně to přijde tak jako z úcty a tak. Ale krásný přání, děkuji, vážím si toho. Tak to je dobře. No, těch témat by bylo hodně. Já jsem se chtěla zeptat na tolik věcí. Vy jste viděla na vlastní oči prince Filipa, to je teď bohužel aktuální téma, ale vy jste měli šanci se setkat, podat si ruku. Mně se strašně líbilo, co včera teda říkali v televizi, to jsem ani neviděla, to říkal Ladislav Špaček, mluvčí pana prezidenta Havla, který tehdy vlastně tam na Hradě taky byla. On představoval teda jako představoval Dagmar Peckovou, to je naše operní pěvka. Kyně a Lucie Bílá, to je naše zase jako popová hvězda a princ Filip říkal, a nesplecte se, protože ona tenkrát totiž Dagmar měla takový jako červený ježka vlasy, no, ano. A tak a vypadala teda divočejca a já jsem tam teda jako byla prostě a pamatuju si, já jsem byla tak nervózní a teď jsem poprosila pana Špačka a říkám, Laďo, prosím vás, řekněte mi, jak se dělá pukrle. Já jsem byla tak zblblá, že jsem udělala pukrle před panem prezidentem Havlem, ale byl to velký zážitek. Já když jsem dostala dopis, že jsem pozvaná na setkání s královnou Alžbětou, a s princem Filipem, tak já jsem myslela, že si ze mě někdo dělá bžundu, že jdeme točit nějaké asi ty ptákoviny, co točil tehdy Zedníček, že to jako je nějaká legrace. Nicméně byla to vážná věc. Protokol byl velmi těžký, který se dodržoval a byl to jeden z mých největších zážitků, který bylo to nádherný. A samozřejmě mi neskutečně líto, že teď královna jako prožívá takhle těžký období. To musí být obrovská pro ní jako ztráta. Jako pro hodně lidí. Tak. Dámy a pánové, milí posluchači, je nám velkou ctí, že jste za námi dnes vyrazili buď po rozhlasových vlnách, anebo díky YouTube sem do divadla Lucie Bílé a mě je velkou ctí, že tady byli Petr Malásek. Petře, moc si toho vážím, děkuji. A jsem moc rád, že v toboganu opět slavila paní Lucie Bílá. Já jestli můžu zase, ale já ještě musím něco říct. Já bych strašně chtěla poděkovat. Chtěla bych poděkovat lidem, kteří si pustili náš koncert mým narozeninám, že jsem s nima mohla oslavit. Koncert byl zadarmo, ale dala jsem tam možnost s naším týmem, aby mohli přispět na naše divadlo. A děkuji moc krát. Vážím si každý koruny, která do našeho divadla přišla a koncert je pořád ještě k dispozici, tak se běžte, když tak náhodou podívat, kdyby vás to zajímalo. Dneska moc krát děkuju. Já si vezmu jiný mikrofon, abych to zase nepopletla a zaspívám písničku, která mě opravdu charakterizuje. Děkuju za ní Markovi Ztracenému, protože
je fakt o mně. Alešku, děkuju. My moc děkujeme. Děkuju. Lucie Bílá, všechno nejlepší. Mám ráda život a moc ráda se směju. Bavím společnost a ze srdce štěstí přeju. Jsem trochu jiná a věřím na anděli. Plyn od neděle do pondělí a raduju se z maličkostí i z velkých věcí. A někdy dostanu od života ránu pěstí. Rychle se zvednu, jako by nic. Mám ráda život, čím dál tím víc, když to přepočítám. Jsem šťastná, až to bolí. Nic si nevyčítám, můj život na lásce stojí. Když to přepočítám, vše do plusu vychází. Mám ráda život s tím, co ho provází. Mám druhou půlku, je mu teď přes 20. Se bude rád vracet. Jediná jistota i v době nejistoty. Láska mýho života od neděle do soboty. Mám ráda život okolo sebe. Když slunce pálí, i když mráz. Pár připomínek, ale jinak nic. Mám ráda život, čím dál tím víc, když to přepočítám, jsem šťastná, až to bolí. Nic si nevyčítám, můj život na lásce stojí. Když to přepočítám, že do plusu vychází. Život i s tím, co ho provází. Když to přepočítám, jsem šťastná, až to bolí. Nic si nevyčítám, můj život na lásce stojí. Když to přepočítám, vše do plusu vychází. Se krásně, opatrujte se a hlavně buďte zdraví. Přeju vám hodně štěstí a těším se na vás. Zde jste krásně. Ale radši ne. Lucie Bílá, Petr Malásek, no a teď už zdravíme vás, kdo jste na Facebooku právě teď. V rádiu už mají zprávy, no a když jste se teď tak hezky namlsali, dívám se na vás, tak se rovnou mrkněte na YouTube, tam teď jste a pusťte si ten nádherný koncert 55. Nám určitě nebudete litovat a budete mít nádhernou sobotu na webu divadla. Tak mrkněte se tam, mějte se krásně. Petr Malásek a Lucie Bílá. Děkujeme. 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 Děkujeme.